Posloucháte báseň na každý den. Listopadu 1880 se narodil František Bíbl, český básník a překladatel. Psal pod pseudonymem Hermor Lilia. František Bíbl, kterékoliv odpoledne. Útlá rybka okřídlená, ptáče, zafrčí černavě strávníku, který je mu velebným šírem. Chytá unaveného běláska, potom oškubává chudobku. Pohled hájem letí jak mírný vítr, až listy splynou v mlhu zelenou. Nyní, právě nyní třepetá se šátek ženy, žnoucí na trávě stín. Ale strom jen zdědil věkověčný šum všech těžkých korun od počátku dob. Týmž hučí staromilým hukotem, jaký v údolíčku dálném z jabloní, co hlubotajný hovor země novou, nevšímavou bytost vítající, se vléval v zatulené podvědomí dětské. Podzim. Mhá šedomorá line z chorých kmenů, v smouhách, v tuhých chlupenech syně se blyští nebe parokruh. Smrtelná tma stoupá ze studené hlíny, jak vody stojaté a malátné, těžko spilé syrou černotou. Věci prořídly a cize od sebe vzdálily se, menší stuleny. Žlutý domov vzejde někde v okně. Trochu prochladlého čpění. Když se opět blíží skon, plitkost toho všeho kol sílí mne a mění v rozsáhlou prázdnotu. Ztráty, bolesti a hrůzy jsou jen mírné vlnky okeánu nebytí. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.